Čau lidi, vítáme vás na novém kanále Jalta Bro. Dneska půjdeme prozkoumat s Leonem a se mnou, s Tomášem, opuštěnou nemocnici. Jdeme. Tohle z toho si nevšímejte, to je něco hustého. Jdeme. Jdem dál. A můžete vidět, tady hodně starý. Nikopí dveře. Teď to nevíte. Tyhle lidi, nebudeme tam nic ničit, nebudeme tam nic brát, podívej Degeši. Tady to je jenom pro zkušení, jako jsme my. Takže tady, pojď sem. Už to začíná. Takže tady je starodávná bota. Co to je, kurva? Tady je starodávná bota. A tady to je madra. Z 50. let. A tady to je madrac používaná na to. To je tady ještě. Tady máme. Vidět, jak tady můžete vidět, ta nemocnice je to fakt, protože tady jsou vozíky. Tady máme starodávné kolo. Na tom jezdili gangstři. Ne, sranda lidi, je to botíček. Tady počkej, tady máme topení, hele. Lidi, fakt, za to topení nic moc nedostanete, už jsem to vážil. Nechoďte pro to. Tady jsme se koupali. Tady údajně si měli koupat uchyláci, které si drželi za ruce. A tady, tohle okno, to je zácný. A tady tohle. Pojďte dál. Nefunguje. Tady máme zásuvky. Bota. Tady to je z 50. let, to tady nosili ty doktorky. Pojďte dál. Kde se pojď? Jdem dál. Pozor tady na hlavu. Pozor na hlavu tady. Lidi, když budete něco chtít, napište do komentáře, já vám řeknu to. Neřeknu. Ne. Tady se borala zdi, protože chtěli utíct. Pojďte dál. Tak tady... Pojď sem. Tady počkej. Tady je zadní vchod, tam nic není. Pojďte tady. Pojďte sem lidi. Počkejme to, Pojď sem. Jak můžete vidět? Tady jsme si Tady jsme si kupovali zmrzliny. Dobrý den, jednou čokoládovou. Ještě jednou, jako si dám. Čokoládu, nebo šmouvovou, jestli máte. Děkuji. Výtečné. Pojďte si čistě to. Kupujte flint. Jdeme dál. Tak pojďte lidi. Bacha tady na nohy. Počkej. Dáme taste test. Hej, tam nechoďte. Tam ne. Pěťa. Flint. Kupujte. Je to na našem dobrý, kokosový. A je to na našem e-shopu, už když zadáte kód Leon20. Máte tam 0%. 20% slevu. Jdeme dál. Taky tam kupujte taky dobrý baterky. Pojďte dál. Ne, tady už nic není. Tady je starodávný žebřík. A pojďte sem, tak to strachy dolů. Hej, tak tady jsem ani nebyl. Pojďte. Tak jdem. Můžete vidět, tady prodávali, tady byl asi plyn nějaký. Takže to je víc. Tady voda. A tady bude tam voda. Tady. Lidi. Lidi, čumte. A tady je lednice. Jo, tady. Počkejte lidi, pojďte. Víc tam. Kupujte. Počkejte. Bacha, tady je díra. Počkejte lidi. Kupujte flint. Bacha na díru. A tady tohle, to je žárovka. A tady? Tady? Nikdy nějaká kouska. Jdeme dál.
Jdeme do té místnosti, která je nejzamalejší. Je tady to. Uchylát si to. Jdeme ty dvě lidi. Jsou tam taky dvě rozbočky na triko. To tady nevolí. Kámo, reálně, co děláš ty? To je ten tajný automat na kůru. Tady máte to. Ale lidi, kdyby něco. Tady jsou chemikálie, takže to nemůžeme. Na našem e-shopu jsou i tady kanistry s toulenem. Tady. Právě tady jsou 3 ráno a 6 minut. Tady to jsou jedný volkytače, jsem ji viděl tady. Tady další láhváč, ty vole. Tady nevím. Jo, tohle je na roztahování penisu. Jsou tady všude i ovlady. Tady je bota, která tady už je cca nějakých 165 let. To ani není normální. Můžete vidět, máme tady další e-shop. Ale pojď sem. Tady máme nějaký chlapské ponožky. Počkejte. Tady, ten přístroj. Pojď. No. Lidi, smrtí to tady. Pojďte za lidi. Tady Krev i na papíru. Tady všude sklo. Čo jsem si všiml, ty vole. Pojďte tady. Hej, co to je? Chirurgie. Tady vidíte i ty stoly doktorský. Ještě teď mám doma. Tam to Tady jsme našli právě dalekohled. Jo, hej, ty nějaký starodávný. Starodávný dalekohled, ale nic, necháme ho tady. Jsme to tam nechali. Nechali jsme ho tam. No trošku ten hluk, no. Hej. Tady Tomáši. Vidím, co to bylo? Já se reálně bojím. Čo na ty obazy, vole? Hej, co to bude? Já se bojím. Tam to jdeme to tam doma. Co to bylo? Hej, ty tady, ty. To jsou to. Co tam je napsané? To je na rehabilitace, ne? Rehabilitacké pomůcky. Mhm. To. No, teď jdeme to Je tady i starší kámen. Jo. Proč je to taková? Ledem, January. Ale jaký rok má? Foto Jiří Havel. Teď to je nějaký tam. Synce, 1921. Jo, tady je na tom krev. Tady nemůžeme nechat. Já
Dělám si srandu lidi. To tam Počkej. Jak to tam strašilo? Počkej, more, fakt, podíváme se pořádně. Pořu si to. Hej, tady bylo rok Hej, co to je? 2013. Pořád? Hej, to je z roku 2013. Co to je? Ordinační doba. Pondělí od 8 do 4. To byly asi ty Úterý nějaký... od 8 do půl. Tak to je ordinace, kámo. Počkej, tady to strašilo. Lidi! Jak to, že nějaké daleko, Co tady dělá? ty jsme ho nechali tam? Kámo, reálně. Půjčme to, ty vole. Dám to. Hej, more. Hej, co to je dobrý, more. Jak to bylo taky to? To na to bereme. Pojď se. Kámo, co to je? To je piano, ne? Tady je reálně piano. Ne, na to nebudu dát, to je strašidelný, jestli to bude hodně. Já vždycky hraju to, ne, na piano. To je strašidelný, ne? Jak to nedělá? Je to nefunkční, ale to piano, kámo, to musí stát hodně. Hej, a co tam je? To je super random věci. A proč tam je Kevin? Jdem se podívat nahoru. Doufám, že schody neujmou. Víš co? Ty vole, to je něco. Reálně mám strach. Takže budeme se podívat tady. Pojďte sem. Děkuji, to jsou židlí. Hej, to židlí jsou tady. Hej, to vede až tam ty židle. Já teď tady. Jak můžete vidět, říkali jsme, že tady byli uchyláci. Musíme to vážně. Načuchali se to venou. To byla nějaká asi 3 lety. Tady tam. To smrdí. Pojď. To byla asi 3 lety. Tady židla z toho. Pojď se. Nevidí. Má to tady nedám, jdeme pryč, to tady Pojď se. Jo. Jdeme se podívat. Jdeme se podívat. Asi jo. A jo. Já jsem přijel. Počkej, Mone, ty počkej, ale jdi tam. Teď teda se zpátky jdu. Jdu pryč. Však tam někdo spí. Tak mrtvý bude, co ty víš, co on mohl se to lidi. Nechceme nic říkat, ale tam, v tom rohu, tam je to, buď tam je nějaká entita, anebo tam někdo prostě chrápe a nevíme, co vytáhne. My jdeme
radši rychle a potichu ven. Je tady zima, je tady kosa. Co to je? Reálně. Nechápu, jak jsem si nemohli všimnout tyhle boty. A jak to, že tady zachodíš tady, nebo ne? Nebo ne? Já se ani nevím. Tady je taky další boty. Takže lidi, jak můžete vidět, jsme na konci videa. Prostě jsme na závěru, protože chtěli jsme vám to prostě ukázat celý. Ale prostě tam nahoře, prostě buď tam byla nějaká entita, nebo to udělal prostě někdo tam spí, nebo my nevíme, ale když jsme šli po cestě dolů, my jsme stopli to video, tak tam někdo hodil flašku, tak jsme prostě fástli jsme to dolů, no. Tak doufám, že se vám video líbilo. Dávejte co? Lajky, odběry A klikejte na zvoneček. Zatím. Čau. Jalta Bro.